Spadla na mě větev, kriple. Nebrečte. Sirvatka, byla na mě schodí větev ze zhora. Fakt dobrý. Péťo, gratuluju. Gratuluju, málem jsi mě zabil. Tak teď mi to natoč ty. To je moje houpačička, ty píčo. Co je, musíš točit jakým zmrzlinu? Jak se tváří? Natoč sám sebe spíš. Vlastně stojí to za to tady, ty vole. Za to, ty vole. Stojí za to. Tohle se je reklama na Kalipo, kupte si Kalipo. Je to super vás. Nedělej reklamu, nezaplatí na to stejně. Mě to nikdo nezaplatí. A Péťu stejně nikdo nesleduje.